On není ready. Něco ho bolí. Dome, ahoj. Honzo, ahoj, ahoj, čauky, mňauky. Byl to dobrý? Máš se? Co Byl jsi mu takový udělal? Poloviční, snědl jsem ho. A kdy ho vrátíš? Až se mi bude chtít trávit. A kdy se ti bude chtít trávit? Až Dominik naprší a uschne. Schnu. Ne, počkej, to bylo, promiň, to bylo snů. Snut. Ne, snů. Honzo, Co se ti Honzo, opakuj po mně. Snů? Honzo, opakuj po mně. Já. Ty? Ty? Ne. Já. Ty? Já do píči. Já do píči. No výborně. Jsem. Výborně. Jsem. Do píči, ale držu. Do píči, ale. Já taky chci píšťalku. Tak měj. Mi. Dones. Co do ní foukáš nosem, nebo prdelí? Ty pičo. No tak to jo, dobře ti to jede. A? Pán se nasral a vrátil. Moc to jde slyšet. No nic, je čas poslat tam to. Písk. Jeden ready. A poslat tam jeden Battlefield. A je to. Dejte mu ublížení. Zažaluju ho za ublížení na zdraví. Ale dejte mu to ublížení hlavně. Přísám, že on do toho fučí nosem prostě. Cashby. Jakože nevím, jak to dělá ten kluk, ale prostě fučí nosem. Kdybych neměl rýmu, tak to jde. No to říkám, že do toho fučí nosem. Teďka ty všechny sople tam lítají. To je pičo, no. Dobrý hovado. No, seš kurva. Ty jsi dobré práce. I pane, vy jste dobrá práce. Víš co by to chtělo? To je jasný, to je 100% jasný. Co by to chtělo? No, NBA, open up! NBA open up, no. No. Honzo jebe ty?
Ready? Ready? Co tam streamuješ? Na to? DJ Ozma Drinking Boys WTF? Co to je? Už to já si nevybavuju, co to je. Drinking Boys? Drinking Boys. Nevíš? Nevím, nevybavuju, zapni. Je slyšet zvuk, že jo? Není. Ty nestreamuješ zvuk z nějakého důvodu. U Martina nikdy nejde slyšet zvuk. Ne no, Kamo nevím, co jebetí. jsi mu udělal. Jako je to hodně potichu, musíš to dát prostě na 50. Takhle? Já se neslyším. Semka jdem, Tome. Tak jestli No neslyšíš jo, zvuk, jdeme. tak to je o ničem, ale musíš slyšet zvuk, že jo? No neslyším. No nic, tak to uslyšíš ve videu. Aha. To mi jdou slyšet moje pískácí. Se jim relativně hodí. Jak to slyšíš, Martin? To je takový jako neslyšet. Je to dobrý, Martin si to furt užívá. Co dělal za mnou? Nevím, já jsem začal střílet, že Šel jsem tam dolů. byl, takže jsem tě možná dochnul já. Já nevím. On zvedne prostě prvního. Děkuju, děkuju. Je. No, si tam... Jsme ty peníze. Klikám Já jsem F-ko, doufal, že je nevidí. Hodíš to pode mě. Já jsem pod tebe nic Vypadá se nehodil. Nevím. Já jsem nic nevěděl. Mám i toho druhého zvednout, nebo zvedneš ty? Ježi, oni hází, vole, 420 blazit. Zvedni ho. Jako... Zvedni ho, nejde sem nikdo, dělej. Dělej. Borecké mě byl zády a prostě mě No, zabil. oni se otáčí. A tak ty máš brokovnici a myslíš si, jak budeš dobrý. Ano, já jsem si to myslel. Dej mi Panzerfaust. Já už tam asi nechci dolů. Ježíš, pust mě tam. Dobrý. Ne, není to dobrý, velký. Jede. Velký se skutálil, je to dobrý. Oh, co je? Tady je, vole, dole, kokot. Jako úplně dole? Jo. Nebo dole jako tady v tom patře? Kdy? A jo, tady, tak řeknu. Luku. Zase si úplně dole, říkám jo, tak pro co s tím mám říct? No, je... Ale on nebyl úplně dole. Byl úplně dole. A ty jsi mi to neřekl, že byl úplně dole. A neblí. Zajeblím tě. Ne, pomoc. Co je? Co je? Bacha. Kde se střílí? Nahoře opatrujíš, podle mě budou. Au. Mám tady kolo. Co je? Já taky. Já jsem to viděl.
On naběhl mezi nás, Koukal na Honzu. koukal na obě strany. Ale... Je tady trojkový battle. No píč. Tak je tam mrtvý Honza. Ne, to je Chlapí. trojkový. Zabij ho do noh, počkej. To je dobrý no. To je dobrý. To máte komendra. To je dobrý. Týpek vyspravuje Honzu a během vole milisekundy vole udělá vole 90 stupňovou otočku přímo na mě. A kde je? Tady. Jede za dveřma. Takže máš- Honza ho A nehejbe zablokuje. se, že ne? Tak nezablokuje, on zanechá dveře otevřený. A je, Všichni jsou vítaní. No, ale Všichni jsou jde. vítaní. hlavně ti, co nás jdou zabít. A teď jenom kuk. Kryj nás, ty máš hápečka. Co? Teď já ho zvedám. No, ty kryj nás, ty máš hápečka. Dobře. On tam dupe. To zlověstné dupání úplně. Zlověstné úplně. Jsi úplně zlo. On extrémně jde semka. Jde sem, ale. Ještě někdo. Skvělá Ještě tam je. práce, Vidím, skvělá vidím, práce. vidím. Ne, já jsem vystřelil do stropu varovně. Jsou úplně zdechlí, úplně na moc. Úplně moc, jo. Za tebou, Nejsou. za tebou. Tady střílí. Nahoře. Nebezpečně. Co? Ještě někdo? To je dobrý, Nebo to to byl byl on, co? to byl on. Ne. To zní jako... Oni nepoužívají vektory. mají MP5, tak Commander asi. má kulomet. No, tak používají, nebo... To je dobré. Nedělej se mi, co? Já jsem s tou úplně jejdanánku božínku. No, Já jsem tady boženánku. Boženko? Já jsem s tou úplně... Co jste tam řekl? Hodně desemka. Já nevím. Máš to nahraný, že ano? Hodně jsem dupe, nebo tak něco. Mám to nahraný, jo. Já ne. Item shop, tak. Takhle nebezpečný už jsem dlouho nebyl. To ne, no. Ve strachu. Extrémně desemka. No to jako vyjadřuješ, jak moc semka jde a tohle bylo jako hodně. To bylo jako hodně, no. No i kde v To ten nahraný nebo ne? I tady je ten automat. No. Překonil se jim celou dobu. Víme. Martin si Mám určitě zase peněz. někam uklidil náboje. Rozhodně. Ty debil, vole. Co si dovolím? No já si moc nedovolím. Ne, co? Link se můžu. Dejte mi 800. No, 8 potřebuji tady ukrást někde. jo, potom. Kde to všude se dá brát? No, ode mě z inventáře. Jo, a nechybí ti. Tady ti nechám dárek. Mám 735. No, tak 65 se někde najde. Tak 65 máš snad ty, ne? Potom, vole. Co? No, Tak 65 máš na ty. Ne, jak mám 12 a potřebuji 2000. Aha. Buď dobrý. To vůbec nechápeš. A ne, tady někde budou ležet. Tady je... Kdo tady je? Skopy, potřebujete někdo nějaký skop? Mm-mm. On to by potřeboval skopa trošku, to je mi jasný, ale jinak Hm. dobrý. Já už kopu do Honzy a furt nic. Takže skopy můžu všechny dál prodat? Oni se dají prodávat věci, halo. No však, co myslíš, že Martin vždycky zahazuje náboje, proč? No to já už nevím. Takže je můžu prodat? Jo. A nebudou ti chybět? Ne, Všichni jo. chybí mi Honza. Mám 8 a 6, chcete někdo? Jo! Vlastně taky. ta zbraň nepřijde, vole, si skoupem, já jsem na to úplně Nepřijde, no. zapomněl. Mám 150. Stačí? Já už mám. Aha. Tak, Jsem říkal, že tady najdu. no tak to je samozřejmě dobré, jo, ale... Děkuju. Co to je? Je to... No, to je výborný. Skop ti dám, co? Jo, skopni mě, prosím. Já skopnu, potom. A ono to přijde s 6, aha. S 8. Ne, s 6 to přijde. Děkuju.
Jo. Honzo, Česku chceš nebo ne? Možná jo. Tak tady je na zemi. Dá se něco koupit za drobný, za 60. Já ještě mám Nedá. nějaký peníze. Třeba tak dobrý pocit. Teď se nedá koupit bolesťoubliž. Bolestěběc, myslíš? Rypnus. Najít káru. Jo, najdi, buď dobrý. Co víc? Jo. No, najdi psovi káru, prosím. Počkej, toto se dá odpálit, dobrý. Aha, to nic moc teda. Tak já bych si přál trojkou helmu. A nechceš toho moc? Chybí mi na to jenom 320. Což není, To tak, já za chvíli budu mít. což není tak moc, si myslím. Už to mám. Je to tam droplý. OK. Dobře, chodí. Mně se líbí tady ty rodinný baráčky. Jo? Tady bych bydlel. Zůstanu tady. Tak jo. Hm. Je tam stán, jo? Prosím. Wow, co jsem to tady viděl? No jo, dej to sem. Co jsi tam našel? Můžeš do mě nestřílet, vole! Nice. Ty jsi prostě dement, vole. Co děláš? Tak dík. Proč jsi ho zabil? Protože je prostě debilní, vole, já nevím. Honzo, proč jsi ho zabil? What the fuck? Nice. Tam byl benzínek. A ty střílel do Martina nebo do benzínku? No do benzínku. A u toho byl Martínek. No mi tam ne... vole. Zabij se, vole, nebo já nevím, co ti na to mám říct, pičo. Jsem rád, že, vole, spadneme někam mimo zónu. Jen proto, aby mě tenhle ten čurák mohl zabít. Možná zabije i sebe, jak to tak vidím. Zok. Ti benzínci jsou nebezpeční. Za HPčka. Já je vidím, Dominik někdyž tak zvedne. Dominik na tebe pěkně sere. Dominik hledá auto a žádný tady prostě v okolí není. Dropneš si na mrtvolu, že jo? To víš, že jo, když je na druhé straně mapy, vole, než je zóna. No neměl bys Zná ho rád. zábava, tady ta zábava, výborně. On umřel strašně rychle. Protože jsem neměl no. HP, jsi měl, vole, minimum HPče. Jo, že hlavně byl 10krát knocknutý předtím. No, No, to je true. ale mě někdo zapálil třeba. Tak nemáš státu benzínu, to je úplně... Nemám státu benzínu. Když mi řekneš, vole, že jsi mi dropnul, vole, peníze u toho obchůdku. A pak, vole, u toho obchůdku rozstřelíš kurvený benzín. Ty jsi Mám auto. prostě čurák. Honzo, ty žiješ, nebo co ti je? Jo, já na tebe asi... Proč sám, ty jsi docela daleko. Ty ses nepohnul? Jsem tady zvedal Martina, halo.
Dobrý. V baráku podobnou jsou lidi. Aha, Ale je to dobrý. Za mnou se nedostanou. ne? A já jsem na střeše. Aha. Akorát jsem na kraji. Dobrý. A jsi na dobrým kraji ještě. Na kraji zóny, no. Tak mám brýle se 30 nábojem. Jo, dobrý. Oni se sem dostat ani nemusí. Co tě noklo? No, hečko. Oni si to hodili, No. ne? Ježíš. To je, vole, úžasná hra. To je hrozně zábavné.